Oddíl vodního pola TJ Slavia Hradec Králové má ve městě mnohletou historii. Vodní polo v Hradci Králové začalo vznikat ve 30. letech, vím to jenom z historických pramenů, ve 30. letech minulého století, a bylo to spíš takový přátelský zápasy, hrálo se na Orlici mezi osadama, a v těch dalších letech 40. 50. už jako vznikaly regulérní týmy, ale většinou se to vytvářelo z plaveckých oddílů, takže většinou plavci trénovali plavání a potom se šli zahrát vodní polo. A jako taková novodobá historie, kterou já ještě nepamatuju, ale už je k nám blízko, je, že jsme vstoupili do Slavie Hradec Králové, který jsme doteď jako polisti, a to bylo v roce 1968. A od té doby fungujeme pod hlavičkou Slavie, účastníme se soutěží vodního póla pořádaných Českým svazem vodního póla nebo Československým svazem ještě původně až doteď. Základna vodního póla v Hradci Králové zahrnuje všechny věkové kategorie, od minižáků až po muže a ženy, a čítá asi 150 osob. Z toho mládežnická tvoří asi 80 dětí. Oddíl vodního póla má na svém kontě řadu sportovních úspěchů. Největší úspěchy byli v ženském vodním pole, to jsme vyhráli titul a zúčastnili jsme se taky poháru mistrů evropských zemí. Titul jsme, myslím, vyhráli dvakrát. V mužích jsme zvítězili v českém poháru a zúčastnili jsme se československého poháru, tam jsme byli třetí. A byli jsme druhý v lize nejlépe, takže nikdy jsme tu ligu nevyhráli, českou ani československou. A v mládežnických kategoriích máme hodně přeborníků, většinou máme aspoň v jedné a většinou ve více kategoriích medailová umístění. V České republice patří vodní pólo k okrajovým sportům. Je to všestranný sport, při kterém se zlepšuje motorika, obratnost a vytrvalost. Oddíl vodního póla je otevřen všem zájemcům. Může ho dělat kdokoliv, kdo umí plavat. A nerozlišujeme teda i v těch mládežnických kategoriích, těch nejmenších, že hrají ty minižačky a minižáci dohromady, potom se to samozřejmě odděluje, ale to plavání je nezbytná součást a potom my už je naučíme nějaký všestrannosti a je to amatérský sport, takže netrváme jenom na tom, že to musí být vrcholoví sportovci, jo? Takže máme zájem o všechny, kdo k nám chodí.